Dobrý den, já jsem Markéta Gregorová a vítám vás u dalšího dílu podcastu Píše se to AI v rámci podcastové série OMG, otázky Markéty Gregorové. Já jsem Markéta Gregorová, europoslankyně a v rámci této kampaně se snažím informovat o umělé inteligenci, jejich výzvách a hrozbách. A o tom se dneska budu bavit s doktorem Janem Romportlem. Vítám vás, moc děkuji za přijetí. Děkuji za pozvání, dobrý den. Jan Romportl uh, má doktorské vzdělání v oboru umělé inteligence, ale také vystudoval kybernetiku a filozofii a loni na podzim se s nástupem Midjourny objevilo na trhu spousta expertů, nicméně pan Romportl má... Uh, v podstatě 20-letý náskok a vhled jako výzkumník AI, ale také podnikatel a konzultant v tomhle odvětví. Je hlavním výzkumníkem v Outu Ček Republik, ale akademické prostředí zcela neopustil. Například svoje nadšení do bezpečné a etické AI aplikuje i do spolupráce s Centrem teoretických studií Univerzity Karlovy nebo s Národním ústavem duševního zdraví. Ještě jednou vás vítám a když jsem si četla váš životopis, tak jsem mu musela hodně škrtat do toho úvodního představení. Nicméně bych vám teď chtěla dát prostor případně doplnit, co ještě děláte v oboru AI, nebo jestli tam mám něco špatně. Je tam vlastně, je to všechno v podstatě správně, je tam drobná změna. Já jsem se vlastně loni z nějakých důvodů, ke kterým se pak třeba dostaneme a týkají si vlastně aktuálního stavu společnosti i rozvoje AI, rozhodl teda opustit korporátní prostředí a založil jsem vlastně vlastní startup, který v oblasti umělé inteligence dělá něco, čemu říkáme kognitivní antivirus, to znamená něco, co chrání jako vaší mysl, ne váš počítač, ale, ale, vaší mysl. Takže to je jenom drobná změna, že vlastně v tom outu v PPF jsem byl do loňská, od té doby jsem, jsem startupista ještě k tomu. Takže, jak jsem říkala, je toho opravdu hodně. Já začnu ale od toho z mého úhlu pohledu mých hostů nejunikátnějšího. Vy jste jediným mým hostem, který podepsal otevřenou výzvu vůči AI laboratořím po celém mhm. světě, aby zpomalili vývoj AI systému a začali nejprve vytvářet nějaký systém brzd. Můžete mi nějak schrnout, co vás k tomu podpisu vedlo? No, protože si myslím, že to je jediná správná cesta. Jako je to, je to stejně já tam jako říkám metaforu, jak kdybyste dělali auto, který nemá brzdy, nemá volant a pořád do něj dávali silnější a silnější motor, tak vlastně by asi nikoho nenapadlo jako, říct, nebo když někdo řekne, hele, neměli bychom tam začít dávat prostě třeba taky volant, aby jsme jako fakt věděli, jako jak s tím řídit podle toho, jak potřebujeme, nejenom, aby jsme to fakt zrychlovali. A neměli bychom tam taky třeba dát brzdy, tak mě to přijde jako zcela legitimní jako součást automobilu a nikdo by neřekl, že jsem ten, kdo brzdí rozvoj automobilového průmyslu. Naopak, řekl, by to je docela jako legitimní požadavek. A přijde mně, že je vlastně jako, jako zvrácená představa v té AI komunitě. Asi zejména z toho důvodu, že většina lidí prostě nedohlídla vůbec. Většina lidí, kteří jsou vlastně technologicky díkové, velmi často jako nevidí za poslední brázdu ty technologie. To znamená, jsou naprosto nadšený prostě tou technologií, ale vůbec jako nedohlížejí jako ten potenciální společenský dopad na, na jedné straně, ale vlastně ani jako transformativní dopad té technologie uvnitř té technologické domény jako takový. No a naproti tomu zase spousta lidí, kteří jsou mimo umělou inteligenci, jim ještě asi nedoteklo, k čemu vlastně jako dochází, jako jak jako transformativní věci se teďka otevřely v AI. Takže je tam prostě spousta lidí jako křičí, jo, tady se snaží regulovat a blabla, bla, regulace to je takový celkový jako strašák, ale z mýho pohledu je to asi tak regulace jako říct, hele, vyrábějte ty, ty auta s brzdama a, a, a s, s, volantem, pokud ne, tak to prostě vlastně nebudete vyrábět. A jsem vlastně šokovaný, jak právě tak, jak málo lidí se k tomu jako stahuje podobným způsobem, no. Já si myslím, že to je docela jako špatné podceňování toho, co ta technologie jako kam až se dostane a co může způsobit ve společnosti. To by mě právě zajímalo, kam až se může dostat, protože při téhle paralele, tak spousta lidí si řekne: Ale tak ty generativní modely vlastně jenom dokončují text nebo mm. pracují s nějakým kontextem. To nezní jako moc silný motor. Tak kam až si myslíte, že se právě ta technologie může dostat? i z hlediska těch rizik. No já se teď pokusím vysvětlit, já udělám maličkou odbočku, protože ono je hrozně důležitý, aby lidi, i třeba lajci, pochopili vlastně, jak funguje třeba lidský mozek. Jako co, co my jako tady kusy masa na špejlích, co tady 200 000 let vlastně opice, homo sapiens chodíme. Co nás dostalo z toho, jak Harari popisuje, myslím, v knížce homo sapiens, z takového nevhodného místa na potravinovém žebříčku ještě někde za hyenama. Když hyeny od odběhly, tak přišel homo tehdejší homo sapiens, rostlou kosti, vysák ten morek, ale čím se dostal takhle dopředu? To byla jako schopnost takzvaný jako obecný inteligence, to znamená schopnost v podstatě konceptualizovat a řešit libovolné problémy a zároveň schopnost jako dlouhodobě plánovat a zároveň schopnost koordinovat se v jako v dlouhodobě a ve, jako ve velkých skupinách, jako rafinovaně a sofistikovaně. A co za touhletou schopností všeho toho, co jsem vyjmenoval, je společný? To je prostě jazyk. To je přirozený jazyk. Jazyk je je způsob, kterým my modelujeme svět. Je to, je to prostě něco, bych to nazval jako strátová komprese toho, co je ve světě. Jako ztrátová komprese, to všichni znají, že jo? Když si chtějí spirátit prostě nějaký film, že jo? Tak si na úlož to stáhnou a teď mají gigovou verzi, pětigigovou, desetigigovou, ale furt je tam ten film, furt tam jsou ty, ty, ty lidi, že jo? Ale v té gigové jako není většina věcí, co, co na Blu-ray disku. A ta, ta, komprese, ten, to, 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 že většina informací se ztratila a pořád to doručuje to, co má, tak to je de facto ta inteligence. Inteligence funguje úplně stejným způsobem. My prostě do sebe pouštíme jako přes naši jako percepci obrovský množství. Ten svět je extrémně složitý, neskutečně složitý. A my se v něm orientujeme díky tomu, že ten mozek, náš vlastně kompresní mechanismus, který si vybudoval extrémně efektivní modely světa, díky nímž nám umožňuje predikovat, to znamená předvídat, jak ten svět se bude odvíjet. Takže já třeba můj model světa říká, když říká šáhnu na sklenici, tak ona bude nějak jako tuhá, zhruba tak těžká. To všechno jako nějak dělá můj mozek. A když se ten model trefí, tak dostane vlastně odměnu v podobě dopaminu, která řekne, hele, ten tvůj model byl dobrý, takže posiluj to. Posiluj jako e, ty vazby, které vedou k takovýmhle modelování světa. Když bych najednou nějak promáchnul, nebo to bylo zeželé, nebo něco, tak najednou by můj mozek křičel, hele, musíš rychle jako změnit ten model, nebo, nebo něco jiného udělat. Jo? No a a to znamená, že my v tuhle tu chvíli, tak to, takže to naše fungování se opírá o dva aparáty. Jeden je model světa, to znamená to, jak komprimujeme ten svět, jako já, já řeknu mraky. Vy si určitě představíte nějaký mrak ale ty mraky jsou strašně složitý, strašně chuchválce věcí a to nepotřebujeme jako vědět. Já prostě slovem mraky jsem vám doručil obrovský kus světa. A vy si teď třeba představujete mraky. Toto umí jazyk právě tadyhle. To Ta je jedna komponenta, kterou máme my jako lidi. A druhá komponenta je ten takzvaný reinforcement learning, to znamená učení posilováním. Já se snažím predikovat, jak ten svět dopadne, krátkodobě, dlouhodobě, a když jsem se trefil, tak dostanu odměnu v podobě dopaminu a já posílím ten model, který ved k té predikci. No a teď, proč od, takhle funguje každý živý organismus. Od buňky přes jako, šneka, kočku až po nás. Říká se tomu prediktivní, jako prediktivní kódování, predictive coding, autorem je významný profesor Karl Friston, je to taková unifikující teorie uh, v dnešní jako neurovědách, psychiatrii, umělé inteligenci. Mimochodem, jak jste se ptala na začátku, proč si myslím, že spousta lidí podceňuje ty rizika AI. Já si myslím, že spousta lidí vůbec neví totiž o té teorii prediktivního kódingu. Jo, jako, takže doporučuji jako, jak, jak, seznámit, se, seznámit se s tím. No. Uh, a teďka ty jazykové modely od loňského chat GPT nám najednou ukázaly, že máme nebiologický systém, který teďka má extrémně dobrou možná jako srovnatelný, možná lepší než člověk, tu část toho modelování světa. Chybí tam něco, čemu říkáme jako agency, jako by není to agent ve smyslu, není to entita jedna, bytost jednající ve světě. My jsme prostě jako agenti, není to jako James Bond, ale jako někdo, kdo má jako agendu a jedná ve světě za nějakým cílem, jako se říká odborně agent a takže šnek, moucha je agent, jo prostě robot, který někde chodí je agent, chat GPT není agent, ChatGPT GPT je jenom někde ležící ten jazykový model, ale to, že jsme z něj neudělali ještě agenta, to už je jenom otázka strašně malého času, už teď se vyskytují třeba auto GPT, baby, GP, baby AGI a podobně, baby GPT, teď jsem zapomněl, jak se přesně jmenuje, tak to jsou jako první, první vlaštovky agentizovaného toho jazykového modelu. To znamená, my vememe to něco, co máme v našich hlavách a odlišuje nás to od hyen a, a vopis. To znamená ta schopnost komprimovat svět, strašně složitý svět pomocí přirozeného jazyka. My k tomu máme ten reinforcement learning. To zatím AI k tomu nemá. Zatím je to jenom ten neagento, neagentový kus jazykového modelu, který sami vidíme, když si píšem z chat GPT, že to někde dělá blbosti. Je to, je to strašně impresivní, ale není to furt ten agent. No a relativně, ne, třeba no, sedm let zpátky, lidi se možná ještě vzpomenou, že Open, nebo te tehdy, tehdy, to byl DeepMind se systémem AlphaGo, který hrál vlastně hru Go a porazil tehdy Lee dola. jako extrémně jako z těžký hře, jako kterou do té doby počaše měli hrát. A to byl právě systém, který se učil tím reinforcement learningem. To znamená, ukazuje se, že jako v těch herních systémech třeba Go, šachy, pak složitější hry jako Starcraft a Dota 2, cokoliv takovýhle, tak ten reinforcement learning vždycky nějak nakonec překonal člověka. Problém byl, že jsme ten reinforcement learning asi až tak jako do loňského roku možná nedokázali reálně aplikovat na problémy reálného světa. Vždycky to bylo jenom někde jako v nějakým v nějaký hře. Prostě umělo to hrát Starcraft, umělo to hrát, v, já nevím, šachy a podobný. Proč? No protože ta hra, to je ten model světa. Tam ten, ten svět, je, ten, ten, svět je v té hře. Ale reálně, když půjdu po ulici, a já, já nemám dokonalý model ulice, No a teď, teď přichází období spojení tajlen z těch dvou, dvou světů. Reinforcement learning na jedné straně a na druhé straně ty jazykové modely. A to je teprve to, co teďka uvidíme. To znamená, systém, který, modeluje svět tak kompetentně nejlí víc skrz tu jazykovou realitu jako člověk a zároveň se učí predikovat, jak ten svět dopadne a opravovat sám sebe, ten model, na základě toho rewardu, té odměny, když jako jestli to dopadne podle těch predikcí nebo ne. Takže to je to, co teďka jako na Prahu, čehož my teďka stojíme a to je to, co mě jako naplňuje relativně obavama, protože Jaká, jaká, je nejlepší výhoda lidského psychopata. No, že nej, dřív nebo později umře, to je první výhoda. A druhá výhoda, že jeho schopnost koordinovat, jako je, má nějaký fyzické fyzický omezení, je to prostě člověk uzavřený ve své lepce a jako, jo, prostě než tamhle jako Putin řekne něco Šojguovi přes kilometrový stůl, tak i, i, to je těžký, jo, prostě i ten největší psychopat má problém koordinovat se někde jako široce ve světě. A tohle to ta AI mi nebude. Ona jako nebude jako, že jednou umře a nebude mít problémy koordinovat se vlastně globálně nějak. To znamená, že pokud se nedej bože stane to, že bude mít vymknutý hodnoty, tak jak je má vymknutý psychopat, prostě asociální hodnoty, ty perverzní hodnoty, tak vlastně může úplně zvrátit rovnováhu té společnosti. My prostě celá rovnováha z naší společnosti je založena na tom, že zhruba ve společnosti je 1% psychopatů. To je prostě, já nevím, od koukolíka tady si přeštěte Spoudu deprivantů, to je docela zajímavá kniha. A prostě společnost nějak reguluje množství těch psychopatů. Jo? A, no a s AI se tahle rovnováha teoreticky může jakoby vymknout vlastně. Když se bavíme o téhle tedy AI s agendou, je to to, co se už obecně nazývá takzvaná obecná umělá inteligence, nebo to je ještě krok předtím? Asi už je to, teď už je to čistě jako terminologicky takové takový hraní. Já bych řekl, že obecná umělá inteligence je nebiologický systém, to je to umělý tam, který je schopný dosahovat libovolného cíle. Prostě obecná inteligence je schopnost dosahovat libovolného cíle a lidská inteligence je jedna z možných variant té obecné inteligence. Taková, kterou nás právě vybavila evoluce, proto aby jsme byli schopni co nejdíl udržet tvar toho těla, dřív než se ho vezme prostě entropie zpátky, než se prostě se buňky rozpadnou, rozložejí, molekuly se prostě vrátí zpátky do přírody, do doboběhu. Tak to je naše lidská inteligence, která s chodou okolností je patrně jednou z variant obecné inteligence, poplatný naší biologický, prostě našemu biologickému aparátu. A kdyby jsme jako lidi měli nekonečně času, nekonečně zdrojů, tak by jsme jako a byli nesmrtelní, tak asi vyřešíme libovolný problém. No a AGI, Artificial General Intelligence, to obecná umělá inteligence, je vlastně analogicky taky nějaký systém, schopný dosahovat libovolného cíle. Ten systém je nebiologický, takže je to nebiologický systém, schopný dosahovat libovolného cíle. A je hrozně důležitý říct, že to vůbec nemusí být nějak podobný té lidské inteligenci. To je prostě, to může být úplně mimo běžný. To je jako v podstatě lhostejný. Prostě bude to systém, schopný dosahovat libovolného cíle, nebiologický. Může a nemusí být v nějakých věcech podobný. Jo, prostě tam zapomeňme na lidskou inteligenci, když se bavíme o té umělý. Prostě ta inteligence je forma kompetence. Prostě schopnosti dosahovat cíle. Takže jestliže my teďka uděláme agenta z GPT 4, to znamená třeba ta auto GPT, si můžete stáhnout a teď prostě napsat, chci, aby mě udělal já rešerši, prostě na nejlepší boty a pak to objednal někde v obchodě, tak ten výsledek je jako šokujícně dobrý, jako, jak, jako, jak to funguje. A rozhodně bych neřekl, že to je zdaleka Artificial General Intelligence. Tam si myslím, že tam skutečně bude zapotřebí nějakým způsobem mít, pořád máme ten jazykový model, to je ta hrozně důležitá komponenta, budeme muset mít ten reinforcement learning, to znamená, říct tomu systému, tvoje odměna je a teď něco, co je odměna toho systému. Nejspíš to bude jako u každého živého organismu, to znamená, tvoje odměna je, jak se trefíš do budoucího jako toho, jak ten, svět, jak ten svět poběží. A celý tohle to nechat běžet víceméně real time, to znamená nějak jako v reálném čase, tak ty druhé dvě věci nemáme zatím. Jako ani, ani, v tom jakoby auto GPT a podobně. Takže řekl bych, že auto GPT je něco jako kvazi nebo proto AGI, jakože takový úplně jako malička těch záchvěv tím směrem. Zdaleka to tam ještě není, ale to půjde už rychle potom. Tady u toho bych ještě na chvíli zůstala, i když se pak zeptám na ty brzdy, to je to mě hmm. zajímá, protože pro hodně lidí je to nějakým způsobem třeba nepředstavitelné. Mě by zajímalo, právě vy zníte spíše, no, optimisticky <laughs> ve smyslu, že se to stane hmm. a to dokonce do nějakých Let, kterých se třeba ještě dožijeme. Někteří ale řekněme pesimisti, tak si spíš myslí, že AGI, ta obecná umělá inteligence nebo nějaký větší pokrok nenastane bez kvantových počítačů a něco, co bychom mohli nazvat plně funkční kvantový počítač, tak ještě mm -hmm. úplně mm -hmm. nemáme na stole. Tak co, co vás naplňuje tím řekněme technologickým optimismem, že teď už to půjde řekněme přímou uměrou nahoru místo toho, aby to prostě někde zaseklo a zase jsme byli mm -hmm. dekády prostě zaseklí v jednom ty velký jazykové modely od GPT-2, já jsem spozornil v tom roce 2019, když jako OpenAI vydali GPT-2, v tu dobu nikdo si toho moc nevšímal, um, zjistili jsme, že, že jsme schopní v umělé inteligenci víceméně všechno utlout s hrubou silou. To znamená, že um, malý jazykový modely, který mají pár milionů parametrů a učí se na málo textu, jsou dobrý na dokončování textu, který plus minus vypadá jak text v tom jazyce, ale když prostě je dám na steroidech, když do toho naliju desítky milionů dolarů, který prostě udělám obrovskou neuronovou síť a naučím ji na jako většině textu z internetu, tak najednou se v tom objeví proto záblesky e, obecní obecné inteligence nějak, samozřejmě s tím, s tou výhradou, že tam není ještě ten enforcement learning. A já si já se rozhodně teda snažím nepřeceňovat jako tu lidskou mysl. Jako je, není to, je, je to prostě počítač, který realizuje 80 miliard živých organismů, který prostě bydlejí ve vaší lepce. Každý ten neuron je jako strašně složitá buňka, ale většina jeho složitosti vyplývá prostě, v to, to, je ta jeho, to je jeho soma, to je jeho tělo, on je, to je prostě složitý živočich. A většinu toho, co dělá, dělá proto, aby přežil ten, ten živočich. Prostě on si tam nějak má nějakou agendu, to znamená střílet elektřinu jako buď v souladu s těma okolo, nebo proti ním, nebo nějak jinak, růst někam, zase se zase jako zmenšovali. Takovýhle různé jako věci dělá neuron a 80 miliard z nich vlastně vytváří tu symfonii, kterou my vnímáme jako naše mysl nějak. Dávám stranu zatím problém vědomí, to je úplně ještě, jako, ještě jiná věc. A já si jako komputačně, jo, většina věcí, který mozek komputačně dělá, ta buňka, dělá prostě proto, že vypočítává jakoby ten svůj život, ten buňčný, a je, je irrelevantní vůči inteligenci nás jako nositele toho mozku. Takže já si myslím, že komputačně, to znamená ve výpočetní síle, už se dneska plus minus nacházíme jako někde, kde už něco adekvátního ty lidské mysli rozhodně despočítat. Možná se to nevejde do něčeho velkého jako lepka, ale musí to spíš být někde v cloudu, prostě na spoustě NVD běžet a potřebuje to malou elektrárnu. Ale to nevadí, to je prostě, to je čistě jenom technologická jako věc, není nějak jako zásadní. A ten reinforcement learning, to jsme viděli enormní výsledky na těch typických scénářích her, někdy od toho roku 2016 do roku 2020, pak to trošku vyhnilo. A mně teď přijde, že máme víceméně všechny ty, to, všechno to pojivo, co potřebuje. Máme jako, sice ne kvantový, ale klasický Turingovský, jakoby, to znamená běžný, jako klasický výpočetní zařízení, ale dedikovaný na práci s neuronovými sítěma, s umělými neuronovými sítěma, to znamená, jsou ty grafické karty a nějaký tenzorový jako jednotky, to je jedno, to nebudu do těch detailů zacházet. Jako, takže, takže technologii pro výpočty máme. Naučili jsme si ji paralelizovat, to znamená jako pustit něco na tisíci procesorech paralelně, taky umíme. Algoritmy, které jdou paralelně spouštět, taky máme. To jsou ty transformery právě. Data, to je hrozně důležité. Kdyby nenosili jako smartfony posledních deset let, tak bychom byli o spoustu dat chudší. A tím, jak se smartphone stal interfejsem našeho života do nějakého technologického světa, a je to generátor dat, tak máme i data, nad kterými se může ta umělá inteligence trénovat. Reinforcement learning, no tam pořád zatím úplně ještě nevíme, není to komputačně. mně prostě přijde, že to během pár let relativně zaklapne do sebe a já tak si jakoby dávám můj soukromý odhad, já tak říkám tak ještě tak 60%, pravděpodobnost, že do konce tohohle z toho desetiletí budeme mít první něco jako proof of concept, Artificial General Intelligence. Není to, že bych si to úplně vycucal z prstu, já mám tendenci docela se řídit něčím, čemu se říká predikční trhy, to jsou takový speciální, je to podobný jako finanční trhy, kde se obchoduje s akcemi. ale tady se obchoduje s predikcemi a je to vlastně asi zatím nám jako, ne, jako nej, co, co jako víme, tak patrně asi nejlepší takový super forecastingový nástroj do té nejisté budoucnosti. Takže když chci třeba vědět, s jakou pravděpodobností já nevím, vybouchne jaderná bomba na Ukrajině do konce roku, tak to se nedívám prostě rozhodně na ruský telegram, nedívám se na, ani na nějaký experty prostě v televizi, ale dívám se na predikční trhy. A ty predikční trhy zhruba jako ukazují, že nějak plus minus mediánový odhad, to znamená něco jako 50%, je řekněme do konce toho desetiletí. Takže a ty predikční trhy na to, co se stalo během loňského během posledních dvou let zareagovali tak, že ten výhled ještě před třema rokama na AGI byl plus 30 let od teďka mediánový výhled a dneska za tři roky na to je to plus tři, čtyři roky. On se prostě zdrcnul na 10 jo. Takže není to, že bych si to jen tak jako vycucal, a myslel si to, ale je to tak jako kombinace toho mýho pocitu intuitivního z AI a těch tradičních trhů. No. Takže, takže jak, jak, se ptáte, jako jestli jsem, ono je, co znamená ten optimismus? Jako optimismus ve smyslu, že AGI přijde, tak to jo, to jsem optimistický. Co to udělá se světem, to jsem uh, optimista, který se hrozně moc obává. Takže proč optimista? Protože si myslím, že budoucnost bez AI prostě není možná. Prostě budoucnost bez technologií není možná. Nějaký neoludismus, prostě vrátit se zpátky na stromy, to by znamenalo, že 95% světové populace zahyne. To si prostě nikdo nemůže vzít na triko 7,5 miliard mrtvých, jenom proto, aby jsme zahodili veškerou technologii. To znamená, že my musíme jít s tou technologií, ta technologie jako taková má tolik různých jako neblahých jiných jako problémů a i celkově ve světě v globalizované společnosti řešíme tolik neblahých problémů, že jediná cesta, jak je vyřešit, je fakt skrze AI. To znamená, že my nemáme ani jinou cestu, než jít cestou AI, ale zároveň bych řekl, že spolu s, biotechnologiemi, které se utrhnou ze řetězu a spolu zase se stoupajícím nebečím jaderního konfliktu, tak umělá inteligence tady v té triádě, biotechnologie, jaderný konflikt a blbě udělaná obecná umělá inteligence jsou vlastně tři největší rizika, kterým teďka v příštích 20 letech budeme čelit. Mm -hmm. No, a vy jste na začátku, řekněme, udělal takovou metaforu s těmi brzdami a hmm. volantem. A když se bavíme o té obecné umělé inteligenci, nebo tedy o té agendové um, umělé hmm. inteligenci, o které jste mluvil, tak to jsou typicky ty inteligence, od kterých vlastně očekáváme, že už se budou rozhodovat dost sami a že vlastně ani nemusíme poznat, že se jedná hmm. už o tuhle inteligenci. A mě by zajímalo, um, proč si myslíte, nebo jestli, jestli si myslíte, že vlastně ty brzdy a volant jsou ještě možné nainstalovat, hmm. že budeme schopni něco takového vyrobit, protože jedna věc je tedy teď pozastavit GPT 4,5 nebo 5 nebo tak, ale jsme schopni tedy vyrobit něco, co bude volantem pro takhle silný hmm. motor? No to nikdo úplně přesně neví, ale to není důvod, že se nesmíme, tím spíš, bys o to víc se musíme, i o mě mě taky hrozně zaráží, takové jako bizarní motivace spousty lidí v AI komunitě, kteří řeknou, no ale to je tak složitý, že, že to nebudeme ani dělat, jako to je, no, to je, o to hůř, jako to je, to je jako o to hůř. Já, já, to bych, já, bych to prostě chtěl popsat tak, že to, co se děje třeba uvnitř GPT 4, jako proč je to, to, je systém, který dokončuje slova, dokončuje text, který mu zadáme. E, nechci zacházet do technických detailů, jak to dělá. Je to, před, jo, představte si, že, že, někde na, já nevím, na nějaký skál na vrcholu hory pustíte prostě kuličku a ta kulička v tom skálnatém prostě se začne hledat, jakoby cestu až někam dojede. Tak Metaforicky tohle, akorát, že to metafora s tou kuličkou je v třírozměrném prostoru a tohle to je v několika miliard rozměrném prostoru, tak to je to, co se děje, když GPT-4 dokončuje ten text, který zadáte. To znamená, prompt je, že vy v miliard rozměrném prostoru píchnete prstem a řeknete: Hele, sem dávám kuličku, to je ten prompt, tam to, tam to dovlíknu. Pak tomu dám nějakou náhodu, takže to cvrknu nějakým směrem. A ty uh, slova, které GPT-4 ze sebe vyflusné, tak to je cesta té kuličky tím, tím pohořím, prostě dolů. FOR taky spočívá ale v tom, že takhle přesně funguje lidský mozek. Takže já, když teďka dopovídám, tak já teďka tím, co říkám, v tuhle chvíli v, v rozměrném prostoru vašeho mozku někam dávám pomyslnou kuličku a vy pak mě začnete odpovídat, tak je to trajektorie té kuličky. Toto je, to je v podstatě to stejné. No. Proč... Uh, proč jsme takže svým způsobem, co ty ty brzdy a, a volant je něco jako Teď zase řeknu jako metaforu, jako neúplně přesnou, je to něco jako čtení mysli, té umělé inteligence. Je to něco jako, kdybych já chtěl prostě číst vaši mysl, protože no, představte si, třeba jednáte s nějakým psychopatem, třeba v politice, tam jich je docela hodně, jo. ten koukolík uvádí, že je z toho jednoho procenta těch psychopatů ve společnosti půlka je ve vězení a druhá půlka jsou ty vysoce sociálně funkční psychopati, z nich jsou často ve vysokých mocenských pozicích tak to asi znáte sama, jak jako to jednání jako často funguje. Tak vy se toho člověka jako ptáte, jako a tak jako myslíte to, že třeba ten dotyčný proč vám je psychopat, že? Mu, a, a, on třeba chce, já nevím, zničit celý svět, nebo strašně vás prostě nějak uh, nebo ně, něco prostě, nebo má, nebo má nějakou, nemusí být nutně sadista, má v čistě nějakou svoji agendu, která je zcela bez ohledu na to, čistě jenom pro jeho prospěch, vládnout svět a jedno, jestli budou mrtví nebo nebudou, nezajímá. Jo, a, a vy se ho ptáte jako a říkáte, no a jako myslíš to vážně, že nelžeš, ne? A on říká, ne, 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 nelžu, samozřejmě, prostě je to jako, jsem jako čisté, jak lilie, všechno. A vy mu říkáte, a fakt, jako můžeš mi to odpřísáhnout, přísáhnout, přísáhnout na hrob svých babičky, jo, přísám na hrob svých babičky. Jo, ale první věc je, když se takhle v běžném lidském životě bavíme z jinými lidma, tak nás evoluce za těch 200 000 let homo sapiens vybavila extrémně citlivýma senzorama. Na jakýkoliv typ prostě, když něco někde smrdí jako jakoby, jo, někdo prostě mluví a teď je divně, no, nějak to prostě divně, někde se mu trošku cuká tady, tohle umíme, proto prostě, jako jsme schopni odhalit spoustu lži, nebo víme, že někdo, jako není nějak, jako asi férový, prostě cítíme to, nějak to cítíme. Samozřejmě ne vždycky, to, co, co nezvládneme ne, ne jako pokryt, tak to, co jsou ty, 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 ta, ty, ta bolest v tom světě, která se jako děje. No a proto jsme nikdy nepotřebovali vlastně jako čtečku mysli pro druhý lidi, protože prostě i když v nás ten psychopat že jo, totálně balamutí a ovládne kus světa nebo nás zničí, tak pořád zlokálně jenom zničí nás, jenom jenom nás jako mě, možná rodinu, možná zemi, ale nejspíš ne celý svět, jako takhle to vždycky historicky bylo. No a, ale tohle to přesně s AI jako nebude. Co jsou její skuteční hodnoty a její skutečná agenda? Bez ohledu na to, co říká, tak to si představte, že jo, psychopat říká, moje agenda je zachránit svět a povšem vám pomoc a jeho reálná agenda je to, co těch 80 miliard neuronů v jeho hlavě, je mu prostě jako vytváří jako ten cíl. Takže já třeba stokrát můžu říkat, moje, moje agenda je žít zdravě, ale pokud buňky v mojí hlavě chtějí hrát videohry a pít pivo, tak prostě budu hrát videohry a pít pivo. To se nic dělat. Jako moje jako deklarovaná agenda s tím nemá nic společného. No a u toho psychopata je to jako podobný, nejenom u, psychopata, u každého člověka, jako co je skutečná ta, ta agenda. No ale lidstvo se naučilo 200 000 let spolu takhle relativně stabilně žít. Je to kombinace té smrtelnosti lidí, omezeného dosahu. Prostě, jo, když někde zanikla celá vesnice, tak vlastně světově jako vůbec nic nestalo. No ale v případě AI, jako my jednak, je to, je to alien, takže AI vlastně jako alien intelligence, jako taková mimozemská vetřelčí inteligence, vůči kterými nemáme ty protilátky vybudovaný, kdy metaforický protilátky, to znamená, vůbec nevíme, nemáme poznávátka, jako v sobě, co je jako její agenda. No a když to uděláme blbě, tak na rozdíl od toho psychopata, ona neumře prostě a nebude mít tu omezenou koordinační schopnost na své okolí jo, nebo něco takového. To znamená, je, je to, co by měla být to volant a brzda, je něco podobné jako schopnost uh, vrejpnout se do lidského mozku, přečíst si skutečně, co si myslí a co je jeho agenda a pokud je tam něco špatně, tak to vyjmout a nahradit to nějakým správným konceptem. Takže když to řekne musíme vystřílet všechny vysokoškoláky. Nebo prostě všechny, já nevím, lidi jiný než prostě bílý barvy pleti, nebo všechny LGBT. Řeknete, že co, co to, to, vůbec to tam nesmí být? Jak to nahradíme? Jak to, vy, jak to, vyjmeme? No, představte si, jak byste měla chirurgicky vyjmout jako z mozku člověka, který říká takovýhle hrůzy. Jako to, jako to je extrémně, to nejde vyjmout. A kdyby jsme to uměli vyjmout z lidského mozku, jak to zase neetický z lidského mozku, ale to, že to je netický ne z lidského mozku, má nějaké svoje jako, důvody, ale přesně tohle my se musíme naučit s tou umělou inteligencí. To znamená, my se musíme přesně naučit, co je reprezentace, skutečně reprezentace, vnitřní reprezentace toho, co ta GPT-4 v úvozovkách si myslí o tom světě a kam to, kam to tu kuličku jako reálně táhne a proč to tam táhne. A když je to v rozporu s tím, co chceme my, tak to vzít a normálně to vyndat a nahradit to prostě jiným, jiným konceptem. Jo? Nebo, nebo jenou jiným, jiným uvažováním, jiným přesvědčením, jiným cílem. A to je to, co teď prostě neumíme. Ty, ty GPT 4 a, a, a prostě Cohere modelia a, a Klod a všechny další jsou gigantický blackboxy který my v tomhle smyslu jako nemáme pod kontrolou. Takže ten volant a brzdy, by měly být jako přesně tohle, co jsem teďka popsal. A pokud e, e, si jako řekneme, no to je moc těžký, tak mně to přijde jako úplně stupidní vejmluva pro to nedělat. Takže já jsem optimista v tom, že, si my, že věřím, že to jde udělat, ale jistý si nejsem. Jsou lidi pesimistický typu Eléze Rudkovský, který navíc, já jsem ho mýval rád, mám pocit, že už mu trošku poslední dobou jakoby hráblo, tak e, který si myslí, že ani tohle nejde, že to prostě z principu nejde. Jakože opravdu, že svět je udělaný tak, že tohle nejde a proto on je jako samej doom and gloom, prostě konec světa se blíží. Já, je spousta jiných strašně chytrých lidí, daleko chytřejších než já, který si myslí, že to jde, jenom je to hrozně těžký a to mě naplňuje tím optimismem. A pak je spousta fach idiotů, který prostě popírají z nějakých důvodů, že tohle je potřeba, a proti těm já se snažím nějak vymezovat a jo, proto třeba jsem i rád, že mám možnost to jakoby nějak jako říct tady, jo. Upřímně souhlasím a myslím si, že to je důležité se o tom bavit. Mě by ještě z tady hlediska toho hrozeb zajímala, zajímal jeden aspekt, protože to, co jste teď popisoval, tak víceméně zní jako věci, jako práce pro řekněme, etické společnosti a samozřejmě demokratické státy hmm. nebo instituce, jako je třeba Evropská unie. Máme tady ale samozřejmě i spoustu dalších států, které možná nejsou úplně demokratické a nebo i skupin třeba teroristických a tím pádem třeba bezpečnostní komunita se baví o tom, jestli není potřeba zařadit umělou inteligenci do nějaké formy kontroly zbrojení, jako máme třeba jaderné zbraně. Akorát, že u jaderných zbraní je poměrně těžké získat jak to know-how, tak ten materiál na to samozřejmě. Tedy ta kontrola je ne úplně jednoduchá, ale možná právě i kvůli těm fyzickým limitacím. Mě by zajímalo, jestli takovéhle limitace má i ta umělá inteligence, nebo jestli si v podstatě jakákoliv teroristická skupina může nakoupit hodně serverů grafických mm, karet a vytrénovat něco naprosto nekontrolovatelného. No může no. Mm -hmm. A jestli ne teď, tak velmi brzo jo. A stejný problém teda máme kolem biotechnologií. To je prostě jako DIY, do it yourself, biotechnologie jsou horor jako příšerný, kdy až se to dostane do stavu, že za 500 dolarů si každý blázen prostě bude moct natisknout nějaký protein a poslat ho tady jako poštou prostě vybraným lidem. Jo, už, už teď jako nemusí za 500, jako věřím, že teroristické organizace máme i teroristické státy, docela velký teroristický státy, který zabírají třeba šestinu světa, něco takového, tak jsou schopní bez pochyby jako nějakým, jako v biotechnologické oblasti tohle jako realizovat jako zcela démonickým způsobem. Já ne třeba takový, jako mám zatím vyfabulovanou představu, ale řekněme třeba někdo by heknul databázy a teď nevím, co třeba půjde, ale jako třeba 23 andme nebo ancestry.com, to jsou takový ty služby, kdy naplivete do skumavky, pošlete to někam a oni vám pak řeknou, jo, kolik jste příbuzný, prostě genetický rozbor a ty, tyhle ty data někde, někde jsou jako, a jsou i přesně geolokačně spjatý, protože tam máte tu apku, takže přesně se ví, kdo, jak, kde je to. Jako dovedu si představit, že v kombinací AI a pokročilých biotechnologií někdo bude schopný vyvíjet proteiny, které prostě budou fakt jako lokalizovaně cílit nějaký podskupiny lidí s takovým a makovým genetickým profilem. Umělá inteligence mu k tomu pomůže tohle udělat, ale pro nás ta umělá inteligence je jediná spása, kterou jako můžeme my použít, protože ve chvíli, kdy se objeví takovýhle jako pandemický démon, kde, kde, covid byla jako růžová jako procházka v porovnání s tím. Prostě představte si něco, co bude cílit jenom, já nevím, prostě středevropany, bude to plíživý jak covid, bude to, bude to nakažlivý jak spalničky a průběh to bude mít tak ebola tak jediný způsob, jak my si s tím poradíme, aniž bychom všichni během pár dnů umřeli, je pomocí umělé inteligence. A prostě jak, jak na úrovni uh, hledání jako protilátek, vakcíny, tak na úrovni potom logistický, to znamená tu vakcínu prostě vyrobit během pár dnů a, a rozšířit ji jako do celé jako země, to, to bude, to bude rutina, to se prostě budeme sedí normálně, tak, tak na úrovni i, jako politický a governance, prostě, že nebude se smět prostě vláda jako, nebo Evropská unie jako handrkovat, prostě to, to tohle nám reálně jako hrozí a, a bez AI to nezvládnem. Tolik jsem chtěl říct, proč jako, že ta AI nám pomůže s těma jinýma hrozbama. Ale uh, Fakt, že teroristická organizace nebo nějaké jiný stát si prostě teď nakoupí NVD a bude si počítat jako neuronní si jaký chce, s tím jako nic neuděláme. A ty způsoby zneužití, jako myslím si, že jediný, co můžeme teď udělat, je investovat velké množství zdrojů do výzkumu a přípravy na tohle 100, kde zase umělá inteligence ve straně, na straně těch good guys, čili doufám jako nás, by nám jako mohla pomoct taky nějakým způsobem jako zabraňovat tomu tomu typu uh, vlastně jakoby hybridní hrozby, jako u, až od jiných států, nebo, nebo od, jako upřímně říkám, že nevím vůbec, jak tomu, jak, prostě nevím, jak to teď jako zabránit, jako jsou, jsou prostě takový jako názory, pojďme, já nevím, nějakým způsobem regulovat trh s čipama. A to tak, že já nevím, nějaký, že v celém tom supply chain řetěz, v tom, jako v tom supply, v tom dodatelském řetězci výroby procesorů jsou nějaký jako úzký místa, pojďme nějak ucpat prostě, já nevím, jo, prostě někde nějaký plyny, který to chladí tak prostě zastavme si na tanky, něco takového. Tohle podle mě, já, já nevím, upřímně fakt nevím. Jako na jednu stranu to jako zase spousta lidí říká, že to je docela jako rozumný, spousta lidí zase říká, že to je úplně šílený, protože jediný, co se stane, je, že nebudou čipy do běžných jako consumer devices, do běžných zařízení, lidi nebudou si moc koupit prostě nový iPhone, takže budou nakrknutý, budou prostě zase destabilizovat společnost, jo, tak je klasická věc. Takže to akorát bude cesta k horšímu. Takže upřímně já nevím. Ale jako věřím, že někde jsou lidi, kteří jsou na tom mnohem chytřejší než já. A je zapotřebí to jako fakt systematizovaně podpořit tenhle to. A Takže já bych jako věřil, aby spousta, udělat takový prostředí, aby jako velký množství chytrých lidí, kteří jdou uh, dělat uh, algoritmy pro cílení reklamy do Facebooku nebo do Mety nebo prostě do Google, aby se šli věnovat z tomu. Jo, takže, jo, takže zpátky k tomu máte pravdu, tohle jsou jako, jako velký hrozby. Možná mě napadá, vlastně, jak jste třeba zmínila i, jo, třeba nějaký, jako, třeba řekněme, autoritativní režimy, fakt jako totalitu, která opravdu začíná teď už smrdět jako Orvelovským 1984. Tak řekněme, že na rovinu je to prostě Čína. Je, je, to tak. A takže já, já, když jsem podepsal tu první výzvu, to znamená to, jako pauzněme na půl roku vývoj něco jako GPT-5 a místo toho udělejme volanta brzdy, Ona pak totiž ještě, odbočka, potom byla ještě druhá výzva, ta, ta je, myslím, safe.ai, jako na webu zveřejněná, ta je mnohem jakoby, kompaktnější. Ta říká, zařaďme jak jste říkala umělou inteligenci z hlediska řízení rizik na rovinu, na rovinu jaderných technologií a biotechnologií. Decid, to je, to je všechno, to, to je velmi jako podobně legitimní, ale já jsem byl tehdy i pro to pauznutí a lidi, některý lidi říkali, jo, dobrý, rozumím, potřebujeme brzy potřebujeme tamto, ale dívej, tam je Čína, jako, jo. teď zatím máme v jazykových modelech nějaký náskok, ale velmi brzo ho jako přestane mít ta vojna s předženou a, a, a něco, něco, něco. Pro mě v tu chvíli, jako to, e, já si myslím, a pořád to ještě platí, si myslím, tak jo, je to vidět třeba na, na rozpaku jako, že jo, Číny a, a jejich prostě um, jako, vnitřní jako, regulace, jako hrůza z toho, co by něco jako čínská GPT. co když čínská ČGPT začne blábolit něco o Tajvanu prostě, o samostatnosti Tajvanu nebo o tom, že by taky mohla být, tak bych nechtěl být CEO té firmy, který, jo ten prostě najednou zmizí jako v tu, v tu chvíli, jako si myslím, jo, to Jack má, může jako, jako se docela jako obávat, jo. To zna, to, tohle mimochodem znamená, že Čína se ještě víc obává, o to, aby už i ty si, jako nám je svým způsobem jedno, co si čet GPT žvaní, jestli ne, občas prostě jo, něco řekne rasisticky, tak se to jako, jo, jako, nějak, ale, ale nepadají z toho úplně, že by lidi šli do vězení nebo šli na popraviště. To zase jako se u nás neděje, jako v, v tom západním světě, aspoň doufám. Ale v Číně jo, tam, tam, to znamená tam jako jejich jako snaha udělat něco, čemu se říká aligned AI, to znamená AI, která je, jakoby je v souladu s těma hodnotama nebo principama, který chci. Tak já si nemyslím, myslím, že by Číňani jako v tomhle viděli svět jinak než my. Možná chtějí ovládnout svět, ale jako a to znamená, ale stejně chtějí vytvořit jako super schopný AI systém, který budou mít na povel. Ne super schopný AI systém, který si je pak namaže na chleba samotný, který prostě bude kašlat na agendu kohokoliv. To znamená, že my jsme v tomhle tom, když odlídneme od nějakých jestřábů a prostě krátkozrakých jako uh, tak jakoby, ty, ty válečné dynamiky jako takovýhle jako, jako zbrojení. Tak reálně my ale nikdo nechceme jako de facto v metafoře těch jaderných zbraní odbouchnout tu zemi za kumprů. My třeba chceme ovládnout svým způsobem ideologicky to platí na obě strany. Jako západní civilizace jako se snaží rozšířit něco jako liberální demokracii, co nejdál to jde. Ví, že jsou někde nějaké meze. Jo, prostě je to jako nějaká forma bipolarity tam jako vždycky je a ten, ten jako pro, proti hráč jako se snaží cílit něco na druhou stranu. Takže a u týčiny je to ještě o to víc, že se fakt jednoznačně bojí i toho blbýho chat GPT, jako, protože co kdyby začal lidem v mobilech jako našuškávat, jo, tak, a, a oni pořádně taky neví, jak to chat GPT spravit. A takže moje, moje argumentace, proč jsem podepsal tu pauzu, je, že teď je takový jako okno příležitosti, kdy když my bychom, je to jako tak, takzvaný, že ten, jakoby, myslím, chicken run se to jmenuje, kdy se dvě auta rozjedou proti sobě, že a kdo, co tam ty řidiči, jo, a teď prostě, kdo první uhne s tím volantem, tak je srabotka, jako chicken, že. Takže je šílená hra, že taková něco jako ruská ruleta na americký způsob. A jak je, a je to herně teoretický koncept, jak vydat, jedna ze strategií, jak tohle to můžete vyhrát, je, že prostě Vyhodíte volán z okna, musí to vidět ten soupeř že jste ho vyhodili, protože prokazatelně vyhazujete volant z okna. Když to nevidí, tak je to dost blbý, protože vy mu tím ale dáváte najevo, že i kdybyste chtěli, tak prostě už nemůžete zatočit. Je to, že to, to, o tomhle se točí celý ten Kubrickův film Dr. Strangelove, jako Doktor Divno Láska, kde ten Dr. Strangelove jako pak jednu moment říká, že je velmi jako nemoudrý vytvořit doomsday device a neříct o tom protivníkovi. Takže to je něco podobné. Já musím demonstrativně ukázat, že se zbavuju ty schopnosti tohle jako uhnout. No a jiná třeba varianta by byla, že řekněme, že já demonstrativně ukážu, že si zavazuju nohu za krk, abych nemohl mačkat plyn, abych prostě to nehnal nějakým způsobem. A tohle to mně přišlo, že byla tato výzva. Já se demonstrativně ukazuju protivníkovi, s kterým jsem vlastně v tomhle tom neadekvátním ekvilibriu, že prostě v oba jeden směr záhuba a někdo něco musí udělat, ale nikdo nechce nic udělat první, protože ten druhý by měl náskok tak my jakože technologicky o něco víc napřed z hlediska těch jazykových modelů, my jsme tou pauzou udělali jasný čitelný gesto, že pauzujeme ty modely a makáme teda na tom, na tom volantu a brzdě. A Číňani tak chtějí volant a brzdu. Ale jako to znamená jejich důvod hnát se bezhlavě jako za náma, je jenom protože my se hra, hra, ženem bezhlavě před nima. Ale oba dva máme skutečný zájem udělat ředitelnou tu AGI nakonec. Číňani stejně jako my. To znamená, že teď bylo okno příležitosti to udělat, pokud se to prolomí do nějaký misaligned AGI, tak už je pozdě. Pokud, tak už pak můžeme je a prostě fakt je to ruská ruleta potom. Takže já bych si přál, aby třeba mnohem víc lidí, i třeba někde jako v policy makingu, a tak to vnímalo tady způsobem. A protože nakonec si myslím, že je lepší, že když bych vzal dvě, myšl, dvě myšlené situace, řekněme, že bychom v budoucím, nedej bože, nějakým konfliktu čelili Číně, vybavený super su, super intelligent, su, jako, su, super intelligent AGI, super inteligentní obecnou měl inteligencí, která je plně poslouchá versus Čína, která má super inteligentní AGI, která si dělá zcela, co chce, a Xi Jinping o toho nemá páčky, tak ta první varianta je pohrá lepší protože tam, tam, i když by prostě pořád je prostě lepší nakonec, protože to nás dostává do toho vyjednávat s diktátorem, ale pořád s lidskou bytostí. Nějak říct, tak co, tak chceš, aby jsme byli tvoji otroci, nebo já nevím, něco takového versus vytvořit entitu, která je úplně utržená z řetězu a je schopná jako zlikvidovat jako jak nás, tak jako toho, jako kdo ji vytvořil. Znamená, že za mě, jako i geopoliticky si myslím, že jako je šťastnější řešení jet tou, tou, bez, tou rozumnou cestou, ale musíme to dostatečně deklarovat, že jak v tom Chicken Raceu nebo Dr. Strange Musíme prostě jasně ukazovat, dívejte, fakt jako podívejte se na nás. Jako můžeme, kdybychom chtěli dělat GPT 6, 7, to je ten problém, to tady prostě upočítáme. Ale my děláme ten hard problém, ten, ten, to znamená tohle uřídit. A ty činění to chtějí dělat taky. To mě ještě vede k poslední otázce před závěrem a to je ta, že vy mluvíte malinko jinak než mnoho lidí z biznesu, kteří naopak jakoukoliv regulaci poměrně kritizují, nebo třeba říkají, že AI Act je k ničemu, nebo zase další byrokratizace z Evropské unie. Od vás to trošku zní, že to naopak vnímáte jako nutnost, aby do toho zasahovali i regulátoři, nejenom ti co vyvíjí a zkoumají AI, uh, tak myslíte si, že je potřeba, aby právě nějaká politická uh, incentiva byla a aby byla regulace? Um, myslím si, že je. Když mám odpovědět jako jednou větu, teď samozřejmě úplně vidím, jak spoustu lidí to nadzvedne ze židle. E, jo, teď na to by se dalo mluvit jako hodně, hodně. Já prostě, že jako celou, celých posledních já nevím kolik, už 8 let, už skoro 9 let, tak jsem jako v AI na straně biznisu, to znamená jako, že fakt jako vydělávání peněz, jako tom prostě mě nikdo nemůže osočovat z toho, že bych jako byl jako zpátečnicko nebiznisově rozvojový. Poslední rok dokonce vlastní startup, to znamená vlastní firmu, která je jenom AI, tam není nic jiného než ta AI. A přesto jsem víceméně pro AI Act. Jo, takže až si to každý přebere nějak po svém, jako nejsem jako masochista, nejsem jako v tomhle nějaký jako biznisový sebevrah. Myslím si, že je to věc, která se jako nakonec nějak vyplatí. Teď ten AI Act nějakým způsobem může dosahovat do těch domén Artificial General Intelligence, ale je to takový složitý. mě AI Act docela zajímavě pokrývá aktuální stav AI. Co se může prostě potom pokazit, je potom už ta exekuce toho. Takže samozřejmě, co si budeme povídat, Viděli jsme to u UGDPR, jako nějaký prostě praštěný drakonický výklady, nesmyslný, to potom fakt můžou celý zabít. Takže jakoby ten, ten E toho AI Actu a vlastně i ten text jako takový mi přijde vlastně svým způsobem docela dobrý. A už by podle mě bylo na čase to teda fakt začít implementovat a tam je potom hrozně důležitý, aby teda úředníci byli rozumní, aby politici byli rozumní, aby z toho nevznikl kavkovský zámek. Tam, tam, jako, takže já si myslím, že to, co lidi celkem oprávněně kritizují jako over regulation Evropské unie, tak velmi často je spíš tady len z ten hlava 22 jako potom už jako exekuční šlem, který potom jako, jako jede, pomalej, rozbitej, spousta neincentivizovaných úředníků v tom procesu, který vlastně jejich incentivy rozhodnou o věci, jsou úplně odtržený od incentivy věci jako takový, tak to je ten problém. A já bych jeho tady fakt jako odlišoval. Jedna věc je ten high level ethos, regulace AI dobrým způsobem, který vidím, že docela si myslím, že se zobrazuje v tom ai jak tu. A druhá věc, co si potom myslím, že je důležitý pro vás, jako pro politiky, tohle nějak jako ošetřit, aby se potom neexekuoval tím šlemovitým rozbíjejícím způsobem. A pokud by tohle bylo, já nejsem jako nějak úplně běžně naivní, tak já si nemyslím, že to tak jako optimisticky dopadne, jo? Ale, ale jako k tomu já je to jako za mě dobrý takhle, jak je to jako na, na, narýsovaný. A samozřejmě se bojím, že to potom bude prostě nějaký divný úřad někde a já půjdu se svým startupem prostě, budu mít cash na rok a budu prostě rok a půl čekat, než mě schválej. No to samozřejmě je jako tragédie, jo. Nebo, nebo fakt věci se prostě začne teďka handrkovat nějaký právní bitvy o to, jestli ta a ta hudební prostě producenská firma má nárok na to, aby její písnička byla zapomenutá, to je taková kravina prostě tohle, to, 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 akorát bude ubírat energii, to si myslím, že jako směřovat pro bohatou Evropskou unii jiným směrem. A to třeba jak udělat, aby existovaly ty správné mechanismy, rozumný kontrol těch jako supermocných budoucích obecných umělých inteligencí. My zatím nevíme, když nevíme, tak je tam potřeba ten výzkum do toho, takže jo, a je to podobně jak s těma takže, uh, takže tak no. <laughs> Moc děkuji za opatrnou podporu <laughs> regulace. Vezmeme si to k srdci jako politici. Mě by na závěr zajímalo něco, co jste zmínil na začátku, že se k tomu třeba dostaneme. A já bych vám chtěla dát mm -hmm. ten prostor. Vy jste říkal, že jste se po mnoha letech v korporátu přesunul tedy do té startupové scény a že se možná dostaneme k tomu, proč. Mm. Tak mě Aho. by zajímalo, jo, jo. proč se to stalo. A jestli to třeba souvisí s, tou, s tím vaším vnímáním těch hrozeb a že s tím potřebujete něco dělat. Mm -hmm. Myslím, si, že spousta lidí si může jako povšimnout za poslední roky jako degradujícího stavu jako otevřené společnosti a liberální demokracie. Je to, je to fakt jako špatný. Jako ten nárůst populismu je, je velmi špatný. Já jsem k tomu dřív měl takový dost jako naivní představy, jo, pojďme to přeci všechno argumentačně, jako věřit, že to prostě nefunguje. Pak vlastně, um, je, protože jako mám dlouhý roky, jako můj kamarád Jirka horáči vlastně profesor psychiatrie, uh, jako často spolu nad pivem probíráme fungování lidského mozku a, a, zákoutí jako lidské psychiky. jeho to téma taky nějak zajímalo, ale jako z jiné strany. Co se děje s lidma? Že v podstatě tady dochází jako úplně jako epidemii a infekci. Um, jako někdo tomu říká jako fake news. Nebo, to, to všechno jsou jako nepřesné pojmy. K čemu dochází? Je jako dezintegrace, rozbíjení modelu světa, který si běžní lidi nosí v hlavách prostě, který běž, běžně jo, a vede až potom úplně k šíleným konspiračním teoriím ve smyslu země placatá, jo, nebo prostě covid je 5G nebo naopak, nebo já nevím chemtrails. Před deseti lety bych se tomu tak smál, teď jsem z toho úplně jako v extrémních obavách. Důvod, proč tohle se děje, je, to by byla jako dlouhá jako vycházka teďka do neurovědy, ale souvisí s dlouhodobou anxietou lidí, s pocitama bezmoci, s pocitama ztráty kontroly nad světem a s pocitama uh, a jako trvalý anxiety. To jsou takové tři plíže. Anxieta, bezmoc a ztráta kontroly, které jsou prostě, je, je, obrovská část populace vystavená. Souvisí s tím geopolitická situace, ekonomická spousta věcí. Souvisí s tím média, souvisí s tím způsob, jakým konzumujeme teďka média, protože hardware náš prehistorický, 200 000 let starý mozek, který se nezměnil od té doby prakticky, byl vždycky zvyklý přijímat něco, co si, co si někde face to face, oči do očí řeknete. Ale tohle to senzorium, který se na nás leje, prostě nikdy nebyl jako v, nikdy, nikdy jako, že, že by, nejsme na ně absolutně adaptovaný. A tohle v, ve výsledku vede k, v podstatě, až by se dalo říct, k intoxikaci. No, se ten mozek musí něco dělat. A to, co dělá, když už nemůže, neví, kam dál, říká se tomu v podstatě paliativní reakce toho. Jako prostě už je to jenom jakoby se přepne na takový to jako no, tak je příklon prostě ke konspiračním teoriím, příklon vlastně k jednoduchým modelům světa, který prostě přiživuje pár populistických politiků, prostě to zneužívají, zcela to zneužívají. To znamená, že většina těch lidí reálně nějakým způsobem my bychom měli pomoct jim z toho diskomfortu, a teď já, já si nemyslím, že se svým startupem tohle, čili co já chci říct je, my se s naším startupem snažíme vytvořit něco, co je více méně v oblasti uh, jakoby duševního zdraví. Protože na na našem mysl není vůbec nikdy nebyla historicky stavěná na tohle ten přítok informací a fungování v tomhle globalizovaném světě, tak my se snažíme vytvořit něco, čím říkáme kognitivní antivirus, vlastně něco jako by váš průvodce, váš společník, prostě průvodce, kamarád pro ten online svět, který bude za vás kompenzovat tuhle jako, rozkladnou část toho světa. Nemyslím si, že tohle celý jako spasíme. Tohle jako je potom teda samozřejmě jako velká výzva pro jako demokratické politiky adresovat ten mental well-being, jako, jako primárně obrovského množství lidí s tím a, a, a spoustu jiných dalších lidí, pro, pro marketéry, aby lidi, já to spora říkám lidem z marketingu na marketingových konferencích, přestaňte prostě dělat reklamní kampaně typu svět je hrozně špatný, všechno se hroutí, jenom u nás si koupíte šunku za 10,90, to jenom přilejvají prostě volej do vohně, který jim splane pod zadkem taky. Tohle se týká zaměstnavatelů, firem, korporací, prostě ať nejsou greedy, ať nejsou chamtiví, protože je prostě zapotřebí Tuhle to jako obrovský skupina, něco mezi 10-20% v podstatě jako pomoc. A dobře, jsou v nich skupinky totálních maší bylo extremistů. Budou vždycky. Ale ty díky tomu získávají trakci, prostě díky lidem, kteří mají takhle, takovým způsobem rozbitý modely světa. A oni za to reálně nemůžu, že mají ty modely světa takhle rozbitý. To je prostě evolučně vytvořený adaptační mechanismus, když prostě máte dlouhodobě anxietu, furt prostě furt, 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 tak vám prostě stoupá hladina kortizolu dlouhodobě. To prostě se ví, to každý, kdo trpí depresí, to nějak prostě ví, že to prostě stoupá kortizol něco, něco. Akorát, že evolučně získaná výhoda byla, že když máte dlouhodobě kortizol, tak začínáte prostě rozpojovat modely světa. Protože prostě ve stavu před 50 tisíci lety někde lovec, sběrač, prostě když jste furt byli ve stresu, tak asi něco bylo špatně. Buď byl prostě náčelník blbej, nebo loviště bylo špatný, nebo prostě něco. A člověk musel zahodit ten model světa a jít a zabít náčelníka, nebo prostě něco udělat. Ale my máme ten hardware v hlavách stejný. Nutí nás něco dělat, ale my nemůžeme vůbec nic udělat. Tak začneme prostě věřit, že QAnon jako má pravdu a že prostě demokrati jsou pedofilové, který prostě sklávají po sklepích jako malí děti. a, a ta cesta Bohužel, nestačí labelovat fake news pravý nepravý. To, to je samozřejmě hrozně důležitý, ale musí začínat tato bitva už je dávno prohraná, protože ty fake news jsou spíš jenom palivo, jako, který konzumuje ta mysl. Ona si vyhledává tenhle ten typ paliva. To není, že, že tato, to by byl jako ten tvarovač těch myslí. Takže to byl důvod, prostě, proč já jsem se jako loni rozhodl, že se pokusím nějakým způsobem jako to trošku jako přispět do toho. Neříkám, že to spasím, neříkám, že to vyjde, ale aspoň jsem to zkusil. Já moc děkuji za to, že to zkoušíte. Budu teda i ráda, když řeknete, jak se ten startup jmenuje. Je to, je to Elin AI. Mm -hmm. Elin, mm, Elin AI, no, jako <laughs> ženský jméno, Elin. AI. Děkuji za mini reklamu, já si myslím, že mnoho lidí to samo bude považovat za užitečné, protože přímě kdo v dnešní době nemá třeba v rodině člověka, který, kterému se takhle rozpadá svět a oni neví, jak s ním o tom mluvit bez toho, aniž by se ještě víc neuzavíral. To malinko odbočeme od AI, mm -hmm. nicméně moc děkuji za to, že jste přijal moje pozvání a za tenhle rozhovor. Já děkuji za pozvání, díky. A i s posluchači a diváky se loučím z tady, té, z tady toho dílu podcastu Píše se to AI. Můžete se buď podívat na Elin AI, anebo na Píše se to AI webovky. A také mě sledujte na mých sociálních sítích. Tam budou další výstupy téhle kampaně. Díky a mějte se krásně. Vy také. Díky. Naslou.